A mohl byste nám říct proč? No, tak to je na dlouhou dobu, ale tak mohl bych říct, tak každopádně momentálně je to tak, že vy sice volíte nějaké lidi, ale ty lidi volí toho prezidenta a vlastně potom se tam nedostane kandidát, kterého vy byste si přáli, takhle to můžete sami ovlivnit a myslím, že to je dobrý nápad. Takhle v ostatních zemích to většinou tak funguje a myslím, že to je dobrý nápad. Ano. Byste nám mohla prozradit proč? Protože si myslím, že ve vládě jsou všichni neschopní. Zajisté. Řekla byste nám proč? Myslím si, že je to prostě lepší, že se zde vyobrazí názor více občanů. Ano, ne proč? Ano. Proč? No, myslím si, že je to lepší, když si lidé mohou zvolit takhle prezidenta přímo volbou, než když jsou vybraní straničtí zástupci. Ano. Mohla byste nám říct proč? Ne. Dobře, děkuji. Ano, souhlasím. Mohl byste nám říct proč? Myslím si, že je to člověk, který zastupuje celý stát, neměl by rozhodovat jen určití jedinci. Prezidenta? Ano, souhlasím. Mohl byste nám říct proč? Protože si myslím, že je to dobrá volba a že zastupuje celý stát. Takže souhlasíte s přímou volbou prezidenta? Ano, Mohl byste nám říct proč? protože občané si můžou sami zvolit svého prezidenta, je to lepší. Super, díky. Jo, protože je to lepší způsob volby. Jo, protože to musí kecat lidi. Oni si volí, že je to jejich stát. Dobrý den. Dobrý den, student této školy, průměrný volič, těší mě. Můžu se vás zeptat na pár otázek, co se týče Prosím? přímé volby prezidenta u nás v České republice. Ano, samozřejmě. Tato problematika se mě týká stejně jako každého občana, stejně jako vás. Dobře tedy. Tak se vás jako první otázku, jestli souhlasíte s přímou volbou prezidenta. S přímou volbou prezidenta spíše souhlasím. Ačkoliv u nás prezident nemá takové. Souhlasím s tím, že by občan měl sám rozhodovat o své politické situaci. Tak to je jasné, že pokud je někdo, nějaký prezident, nějaký kandidát, který měl v minulosti kandidoval za nějakou stranu, například KSČ nebo třeba ultrapravicovou, tak toho samozřejmě volit nebudu, protože momentálně chceme spíše lidi, co nemají nějaké vyhraněné názory a snaží se spíš nějak usměrnit ten stát, jak ekonomicky, tak nějak sociálně, společensky. Je pro vás důležitá politická příslušnost osobnosti prezidenta? Ne. Ne? Jak to? Protože je mi to jedno. Určitě ano. Dobře, proč? A proč ne? Tak snad každý má svůj pravicový nebo levicový názor. Takže určitě to je důležité. Je pro vás důležitá politická příslušnost osobnosti prezidenta? Ne. Jak to? Myslím si, že tam může být i nepolitik. Myslím si, že to koresponduje právě s tou přímou volbou. Ne. Mohla byste nám říct proč? Ne. Dobře. Jelikož má být prezident nestranný, myslím si, že by bylo dobré, kdyby byl nestranný. Nebo aspoň, když svoji příslušnost k nějaké straně moc nepreferoval. Myslím si, že ne, protože záleží na jeho názorech, ne na to, kam patří. No. Jak to? Tak není důležité, jaký ten člověk má příslušnost, ale jaký ten člověk je vnitřně. Mhm. Dobře. Jo. Jo? Proč? Prostě by to měl být Čech, ne? Politická příslušnost. Politická Ne co to národnost. znamená? Co to znamená? Třeba jestli je pravicově nebo Je levicově orientovaný, nebo jestli je nestraník. Já bych byl nestrany. Není důležitá až tak politická příslušnost prezidenta, jako jeho politický názor, jeho nadhled, pohled a celkový situační
situační rozhled, tak bych se vyjádřil. No, tak určitě by si měl stát za svým. Co jsem tak četl, tak zatím tohle hlásal třeba Karel Schwarzenberg, toho jsem ale nevolil. Tam nedávejme tohle střední vlastně. A jinak co očekávám, no určitě by měl být vzdělaný, co se týče nějakého ekonomického vzdělání, protože samozřejmě pokud má nějaké ekonomické vzdělání, tak určuje nějak, jak se ten stát bude dále vyvíjet, co se týče nějakých těch ekonomických standardů, ekonomických nějakých záležitostí. A aby měl tak všeobecný přehled ve světě, co se tak děje a nebyl zaměřen jenom na nějakou stranu, třeba jako je třeba různí kandidáti, třeba jako je Franz, který je zaměřen pouze na umění a o ostatních věcech takhle nemá přehled, takže by měl mít určitě jednak přehled, takový všeobecný, jednak nějak ekonomicky vzdělán a dobře se vyjadřovat. No tak měl by dát tu republiku dohromady zpátky. Asi by neměl krást. Co očekáváte od člověka ve funkci prezidenta? Nějaké vlastnosti? Nebo... Urovnání politických poměrů v naší zemi. Tak měla by to být reprezentativní osobnost. Ano, stačí? Tak jako myslím, že už v našem státě není co zkazit, takže to je úplně jedno. Děkuji. Že nebude krást propisky. Dobře, díky. No, že změní stát a že bude dělat dobrá rozhodnutí. Měl by být hlavně reprezentativní. Tak měl by aspoň trochu plnit to, co slíbí a snažit se nějak vylepšit ten stát. Měl by reprezentovat stát a neměl by být celý potetovaný. Jako člověk by měl být určitě sympatický, avšak ne za každou cenu. Měl by být určitě chytrý, rozumný, měl by mít smysl pro humor a taky by měl být znalý, řekněme světa znalý. To není všechno. Ve výčtu prezidentových dobrých vlastností bych rád pokračoval. Prezident musí být svědomitý, odvážný, laskavý, nebojácný, schovívavý, nestranný a taky musí být zároveň s tím vším, nesmí být chamtivý, musí mít rád každého občana, protože s každým občanem vlastně spolupracuje na tvorbě našeho státu. A pro každého občana, zvlášť pro ty studenty, co ho vidí dennodenně ve třídách, by měl být přínosem. Takže já si myslím, že to skutku svědomitá funkce a ne každý je pro ní vhoden. A jenom co se týče jako to jste řekl, ale jako funkce prezidenta, co by měl dělat? Prezident ve své funkci, no já nejsem politolog, ale řekl bych, že by určitě měl reprezentovat stát navenek, různé mezinárodní návštěvy, přijímat podobné věci. Potom by taky měl zasahovat do dění ve státě. Měl by se vyjadřovat k politickým otázkám i společenským a měl by vlastně celou tu společnost vést ke stejnému cíli. A to je spravedlivá společnost. A měl by tedy podle mého názoru se podílet i na tvorbě zákonů, který tím jeho vetovacím právem by měl vetovat zákony, které jsou nesmyslné, špatné, škodí občanům. A politici si to vymysleli třeba jenom pro své vlastní obohacení. Třeba když takový zákon je, tak prezident nemůže udělat jinak, než ho vetovat. I kdyby mu nabízeli tučné obálky nebo krabice plné milionů. To musí být, jak jsem řekl, neúplatný člověk. To je strašně těžká otázka, já tam nemám úplně nějakého svého kandidáta. Můj kandidát byl Fischer, ale bohužel kdysi byl v komunistické straně, takže to se trošku vylučuje.
ale jinak možná to někoho překvapí, ale Miloš Zeman nebo Karel Schwarzenberg anebo Dlouhý. Nebo z těch 3. No tak dneska třeba jsem volila James Beera, ale ještě si to mám asi rozmysleno. Jsem recesista, takže pana France. Já jsem si tam řekla proč? Jsem recesista. Ale jestli má šanci vyhrát. Já si myslím, že hodně mladých lidí tento kandidát donutí jít k volbám. Mám 2 své tajné kandidáty, ale nejsem ještě mezi nimi rozhodnut. Takže bych si to nechal prozatím pro sebe. Fischera, protože si myslím, že nám jako neudělá ostudu. Dobře. Nejvíc sympatický mi přijde Franz. Nejen kvůli své vizáži, ale kvůli jeho dílu, vystupování a originality. Myslíš, že má šanci vyhrát? Myslím, že má určitě šanci vyhrát, ale jen tak ho nepustí z politických důvodů, vzhledem k jeho vizáži. Volil jsem Dinsbira, ale proč neřekl? Budu asi volit Schwarzenberga, protože vypadá tak nejvíce reprezentativně a tak světa znalém. Tak co to? To nevím. Tak asi France, protože je takový odlišný a nevím, prostě má takový svůj názor. Dobře, díky. A jestli byste nám mohla prozradit, koho budete volit, v případě proč, a jestli myslíte... No, mým soukromým favoritem je pan Vladimír Franz. A nevolím ho z nějaké recese nebo podobných pochybných důvodů, ale myslím si, že on je ten zodpovědný člověk s tím správným pohledem do situace. A není to hlavně politik, je to občanský kandidát, možná je to umělec. A jde se tam něco nového do té politiky a spoustu dalších věcí. Určitě nemáme tolik času, abych si tady tolik rozpovídal. A věříte, že má nějakou šanci vyhrát? No to je ošimetné, jelikož většina našich voličů a právě možná i vy, kteří se na nás právě díváte, jste ovlivněni, ano, promiňte, že to říkám, jste ovlivněni médií. A v médiích, co vám řeknu, volte, já nebudu jmenovat, protože nechci nikoho z našich pánů kandidátů nějak očernit, ale zkrátka existují takoví kandidáti, kteří odpovídají na otázky tak, aby se líbili lidem, ale když se snažíte na to pohledět, co to vlastně řekli, tak zjistíte, že se k problematice vůbec nevyjádřili. Nebo jsou takový, já říkám, kandidáta si vyberte ne podle toho, jak konkrétně na ty otázky v rozhovorech odpovídá, ale jakým způsobem. Pokud řeknou, já vám slíbím auto, já vám slíbím dálnici, já vám slíbím nové prostě bohatství pro všechny, a tak těžko tomu věřit. Myslím si, že takové konkrétní sliby nejsou moc, zkrátka, jak to řekl, zajímejte se o to, koho volíte. Nedívejte se na ty ksichty na billboardech. Nedívejte se na vnější vzhled, ale na to, co mají v sobě, ve svém srdci. Protože tam, co je vevnitř, to je nejdůležitější. Jaká byla otázka? Co? Jestli máš šanci vyhrát. Já jsem se odpověděl na otázku, jestli máš šanci vyhrát takhle. Věříte, že má Vladimír Franz šanci vyhrát? Věřím. Dobrý, děkujeme za rozhovor.